Emmett Fox, Zlatý klíč. Tuto úvahu jsem vtěsnal na pár stránek. Kdyby to bylo možné, zkrátil bych ji na stejný počet řádků. Nemá být poučeným pojednáním, ale praktickým receptem, jak se dostat z problémů. Studium a bádání mají svůj čas a místo, ale ani jedno, ani druhé vás konkrétních potíží nedostane. Nic jiného než praktická práce ve vašem vlastním vědomí to nedokáže. Chybou mnoha lidí je, že když se jim nedaří, pročítají jednu knihu za druhou, aniž by se někam dostali. Přečtěte si Zlatý klíč několikrát. Dělejte přesně to, co se v něm píše, a budete-li dostatečně vytrvalí, překonáte každou obtíž. Modlitba vám dříve či později umožní dostat sebe nebo kohokoliv jiného z jakýchkoliv potíží na světě. Je to zlatý klíč k harmonii a štěstí. Těm, kteří nemají žádné zkušenosti s nejmocnější existující silou, se toto tvrzení může zdát unáhlené, ale stačí jen spravedlivý soud, aby se ukázalo, že je bez stínu pochybností oprávněné. Nemusíte nikomu věřit na slovo a ani byste neměli. Prostě si to sami vyzkoušejte a uvidíte. Bůh je všemohoucí a člověk je jeho obrazem a podobou a má vládu nad všemi věcmi. To je inspirované učení a je určeno k tomu, aby bylo bráno do slova. Člověk znamená každý člověk a tak schopnost čerpat tuto moc není zvláštní výsadou mystika nebo svědce, jak se často předpokládá, nebo dokonce vysoce školeného praktika. Ať jste kdokoliv a kdekoliv, zlatý klíč k harmonii máte nyní v ruce. Je to proto, že ve vědecké modlitbě působí Bůh a ne vy. A tak vaše konkrétní omezení či slabosti v tomto procesu nehrají žádnou roli. Jste pouze kanálem, skrze nějž probíhá božské působení a vaše léčba bude ve skutečnosti jen odstraněním sebe sama z cesty. Začátečníci často dosahují překvapivých výsledků hned při prvním pokusu. Neboť jediné, co je naprosto nezbytné, je mít otevřenou mysl a dostatečnou víru, abyste se o experiment pokusili. Kromě toho můžete mít na náboženství jakýkoliv názor, nebo také žádný. Co se týče samotné metody práce, je stejně jako všechny základní věci jednoduchá sama o sobě. Jediné, co musíte udělat, je toto. Přestaňte přemýšlet o obtížích, ať už jsou jakékoliv, a místo toho myslete na Boha. To je úplné pravidlo a pokud to uděláte, potíže, ať už jsou jakékoliv, v současné době zmizí. Nezáleží na tom, o jakou potíž se jedná. Může to být velká věc nebo malá věc. Může se týkat zdraví, financí, soudního sporu, hádky, nehody nebo čehokoliv jiného myslitelného. Ale ať je to cokoliv, prostě na to přestaňte myslet a místo toho myslete na Boha. To je vše, co musíte udělat. Jednodušší už to být nemůže, že? Sám Bůh by to sotva mohl udělat snazší. A přesto to nikdy nesklame, když to opravdu vyzkoušíte. Nesnažte se vytvořit obraz Boha, což je nemožné. Pracujte tak, že si zopakujete cokoliv nebo všechno, co o Bohu víte. Bůh je moudrost, pravda, nepředstavitelná láska. Bůh je přítomen všude. Má nekonečnou moc. Všechno ví a tak dále.
Nezáleží na tom, jak dobře si myslíte, že těmto věcem rozumíte. Opakujte si je. Musíte však přestat myslet na potíže, ať už jsou jakékoliv. Pravidlem je myslet na Boha. A pokud myslíte na své potíže, nemyslíte na Boha. Neustále se ohlížet přes rameno, abyste jakoby viděli, jak se věci vyvíjejí, je osudné, protože to je myšlení na potíže. A vy musíte myslet na Boha a na nic jiného. Vaším cílem je myšlenku na potíže alespoň na několik okamžiků vytěsnit ze svého vědomí a nahradit ji myšlenkou na Boha. To je jádro celé věci. Pokud se vám podaří natolik se ponořit do úvah o duchovním světě, že opravdu na chvíli zapomenete na všechny potíže, kvůli kterým jste se začali modlit, zjistíte, že jste se ze svých obtíží bezpečně a pohodlně dostali, že vaše demonstrace je hotová. Chcete-li zlatým klíčem vyřešit problémovou osobu nebo obtížnou situaci, pomyslete si, teď zlatým klíčem vyřeším Jana nebo Marii nebo to hrozící nebezpečí. Pak pokračujte tak, že všechny myšlenky na Jana nebo Marii nebo na nebezpečí přímo vyženete ze své mysli a nahradíte je myšlenkou na Boha. Tím, že takto působíte na člověka, se nesnažíte nijak ovlivnit jeho chování, kromě toho, že mu zabráníte, aby vás zranil nebo obtěžoval, a neprokazujete mu nic jiného než dobro. Poté se jistě stane do jisté míry lepším, moudřejším a duchovnějším člověkem. A to jen proto, že jste ho zlatým klíčem vyladili. Probíhající soudní spor nebo jiné potíže by pravděpodobně neškodně vyšuměly, aniž by došlo ke krizi a spravedlnosti by bylo učiněno zadost všem zúčastněným stranám. Pokud zjistíte, že to dokážete velmi rychle, můžete operaci opakovat několikrát denně s přestávkami mezi jednotlivými úkony. Dbejte však na to, abyste pokaždé, když ji provedete, upustili od všech myšlenek na danou záležitost až do příště. To je důležité. Řekli jsme, že zlatý klíč je jednoduchý. A tak to také je. Ale samozřejmě není vždy snadné jim otočit. Pokud jste velmi vystrašení nebo máte velké obavy, může být zpočátku obtížné odpoutat své myšlenky od materiálních věcí. Ale tím, že si budete neustále opakovat nějaký výrok absolutní pravdy, který vás osloví, jako například, není jiné moci než Bůh, nebo jsem Boží dítě, naplněné a obklopené dokonalým Božím pokojem, nebo Bůh je láska, nebo Bůh mě teď vede, nebo možná nejlépe a nejjednodušeji, prostě Bůh je se mnou. Jakkoliv se vám to zpočátku může zdát mechanické nebo mrtvé, brzy zjistíte, že léčba začala zabírat a že se vaše mysl projasňuje. Nebojujte násilně, buďte klidní, ale vytrvalí. Pokaždé, když zjistíte, že vaše pozornost bloudí, prostě ji hned přepněte zpět na Boha. Nesnažte se předem vymýšlet, jak asi dopadne řešení vašich potíží. Odborně se tomu říká načrtávání a jen to zdržuje demonstraci. Otázku způsobu a prostředků nechte výhradně na Bohu. Chcete se dostat ze své těžkosti? To stačí. Udělejte svou polovinu a Bůh nikdy nesklame.